nám, že na rovinu. Blízko, protože kločka je furt červený. Ne, vidím ji nad schodama, je tady, no. Ne. Dva nad schodama, druhý byl ten mozin. Na nádvoří furt někde mám pocit. Těch baráků zavím si. Je tam červená kločka. Tady pít. Jo, je tady to zvuky. Jde doprava, ale trošku dal asi. Nebylo, můžeme zkusit pojď. Tady je někdo mrtvej. Jsou dva. Druhý je vlevo, bacha. Jo, jde za kanálem. Crown King Slugy. Těž se nevyšlo. Posranej čeká, že vole všichni ostatní umřou, ale nus. Máš konvit. To jsem žel. Já mám konvit. To už mě střílí do zad, takže jo. Fuck. Máš taky nebo něco asi ne? Ze stejného směru dávám. Máš kolik HP? Chceš to toho buse rašnout nebo? Je minus 25, takže nemusím. Ok. Co měli? Něco s návodnost. Na nádvoří v tom chodu mezi. Doprava.
Kuku, já, hit. Pěkně. Bílé. Nádhera, to bylo dobré. Tom, jenom bude za kopce. Ne, ženská za kopce, bílá. Co stalo k němu? Dvouma HP. Jsem blídoval. To se nemohl moc vybrat, co bude dělat. No? Spectre, blíd. Slyšel, teď je naslyším. Tak ne, mám pocit, že něco se zapálilo daleko. Jo? Jo, tady, blízko. Ok. Jo? Pokus to. Jo, nast. Double kill, nice. Jo? Myslím, že jo. Jsem byl poison, takže já jsem... Jeden ženská tady je a chlapa si střelil někde. No, rednek tady byl. Někde. Tady je mrtvý. Zladu střelil někde ještě. Jsou tam granti vzadu, takže tam někdo přidá asi. Okay. Jo, už běží, přes cestu poběží možná nevím. Musím vystřelit, jenom ať víš. Jo. Jsou zatím vlevo od cesty pořád, mám pocit. Nepřišli, anebo šli tím pod zemi, nevím. Anebo šli dozadu z nějakého důvodu, až teď přebíhá. Miss, ženská do brány. Blízké. Dead, pěkně. Nikoho jiného jsem neviděl, no? Ok. Zapálíme a... Ne. Je. Byl tam? Čo? A mít tady v druhém kompandu, takže z té strany taky někdo přijde. Běži. Přes pole. No. Dead v tom kanisu. Felis nahoře. Dole v poli za zdi. Bude, už je vevnitř, zapíne sem, doleva. Zvedá! Dead. Koho zabl? Feris. Možná je to zvednutá. Co si myslel? Mm-hmm.
mojej strany. Jeden přiběhl 150. Víš k kostelu a zastavil se asi. Je pode mnou na porči. V bráně tady. Otevřel dveře pode mnou. Přímo pode mnou. Teď. Bylo ten, co jsem viděl celou dobu. Zapálím. Pojď mi tady kryt. A